Darec. Tak jsme tady zase po dlouhé odmlce s naší RC poradnou. Zdraví vás Happy. A Batman. Dneska si předvedeme, jak si udělat doma světlomety přímo na míru, jakékoliv kastly, jakýmukoliv tvaru, jednoduše a zadarmo. Přesně tak. Takže k výrobě budeme potřebovat jednu kastli s odlakovanýma místama na světlomety. Tenhle ten materiál, který se jmenuje extrudovaný tvrzený polystyrén, zkrátka XPS, dá se sehnat v jakýchkoliv stavebninách, je to pro ně odpadní materiál, kterým podkládají ostatní věci, takže zdarma, bez problémů, je tam toho hromady. Dál bude potřebovat velký skalpel, menší skalpel, nějakou tušku, nějakou fixku podle barvy, jak budete chtít mít barevné světlomety, sekundové lepidlo a vrtáčky, který použijeme k výrobě těch parabol a k dírám na diody. Potom smírkový papír a vrtačku ve stojanu. Začneme tím, že z polystyrénu si vyřízneme dostatečně velký kus na to, aby se nám do toho vešel celý světlomet, který potom následně vlastně z toho vyřežeme. K jemnému vytvarování použijeme smírkový papír. Tak, už nám to licuje, takže další část bude následovat. Po nalicování vezmeme nálepku od světla, přilepíme ji na polystyren tak, aby nám to po vyzkoušení z vnější strany karosérie přesně sedělo tak, jak budeme potřebovat, aby to pěkně lícovalo, nebyly tam žádný prázdné místa. Good. Je to dobrý. Teďka si tuškou obkreslíme obrys toho světla do polystyrénu. Nálepku sundáme. A ve vnitřní straně si ještě upravíme vnitřek, aby nám vznikla styčná plocha pro lepidlo, protože ta nálepka je vždycky větší než ten prostor.
Opět vyzkoušíme na karoserii. Tak. Vypadá, že to sedí. Vezmeme si menší skalpel a nařízneme si tu vnitřní linku. Asi tak do 5 mm hloubky. Tak, můžeme přejít k vrtačce. Do vrtačky jsme si dali tak 5 vrták, hodně ostrý, aby byl opravdu ostrý, aby to šlo dobře. A teďkom vlastně musíme vyfrézovat vnitřek té paraboly, protože skalpelem bychom se tam nějak nedostali. Takže si na vrtačce zapneme automatický chod, v mém případě je Batman. A můžeme jemně špičkou vrtáku. A je to. Po odfrezování vnitřku opět přiložíme na karoserii. Přidržíme. A tuškou si naznačíme směr světla. Aby nás svítili pěkně rovně a ne do stran. Tak. Teď si naznačíme, kde budeme chtít světlomety. My tam dáme 2. Takže jeden dáme sem. A druhý sem. Teď si vybereme velikost vrtáku, kterým navrtáme lehce díry, ty větší díry pro světlo paraboly. Zvolíme ten větší vrták, vyzkoušíme velikost. Sedí. Dáme do vrtačky. Tak. Za pomocí našich připravených čar směru světla si srovnáme vrták. A můžeme... Tak, teďka si vyvrtáme díry na diody. My máme diody 5 mm, takže si vezmu 4 mm vrták a tím udělám díru. Takže když už máme parabolu kompletně hotovou, nachystanou, navrtanou, vyfrézovanou, vyřízneme z toho velkého kusu potřebný kousek pro parabolu. Takže díry pro diody si z druhé strany seřízneme do roviny, aby nám dioda pěkně sedla, a vychytáme si tloušťku uchycení té diody tak, aby nám dioda krásně vylízala v parabole tak, jak bude potřebovat.
sedíme obě. Před barvením paraboly ještě naposledy vyzkoušíme, jak nám sedí, protože máme poslední možnost srovnat nerovnosti. Už jenom lehce smírkovým papírem na potřebných místech. Tak. Dobrý. Přecházíme k nabarvení fixkou. Můžeme použít jakoukoliv barvu. Natřeme i styčné plochy na černo, aby se nám ztratily nerovnosti. Tak. Parabola je hotová, připravená. Vezmeme si dvě červené diody. Naposledy ještě vyzkoušíme, jestli parabola dobře sedí, jak to vypadá. Dobrý. K lepení použijeme sekundové lepidlo. Naneseme tenkou vrstvu na styčnou plochu paraboly. A důležitý je to tam nalepit na poprvé, protože jakmile vám parabola sjede nebo se pohne a lepidlo se vám rozetře po karosérii, po té průhledné části, tak když vám zaschne, tak vám tam udělá bílej flek, čemuž se chceme hlavně vyvarovat. Takže jdeme na to. Okay. Průhledná část musí být samozřejmě dobře očištěná, protože po zalepení už se dovnitř nedostaneme. Tak, přitiskneme parabolu ke karosérii a chvilku počkáme, až lepidlo stvrdne. Tak, vypadá, že to drží. Parabola je přilepená a připravená k prvnímu ostrému testu. Takže jdeme na to. Tak, vezmeme si dvě červené diody. Lehce zastrčíme do otvoru. Teď se uvidí, že budíš světlo. Vypadá to moc dobře. Takže osvětlení modelu máme hotový, jak přední paraboly, tak zadní paraboly. Je to opravdu jednoduchý, můžete si vytvořit absolutně vlastní tvar těch parabol, počet diod, který tam chcete mít. Prostě jednoduchá záležitost, pohoda jazz. Takže vám přejem hodně štěstí při výrobě vašich parabol na svých autech a děkujeme za komentáře a připomínky. Zas někdy příště, čau. Čau.